Ahoj děti, nacházíme se na stránce nadepsané osn, plný trojuhelník, pokračujeme třetím cvičením. No a vy na úvod třetího cvičení čtete zadání, tak prosím. Přečetli jste, počítej a napiš plus, minus. Tak jak tomu rozumíte? Že to moc nechápete, tak já vám to trošku vysvětlím. Máme tady čtyři jeden, dva, tři, čtyři. Co musím udělat se dvěma, abych se dostal na šest? Škrtat nebo přimalovávat? Ano, toto je menší číslo a vzniká nám větší číslo, tak musíme ty dvě přidat. Protože, a teďka přidáme to znaménko, 4 plus 2 rovná se 6. Teď se podívám tady do druhého sloupečku. Tady je to obráceně, tady je Větší číslo než tady. Takže máme 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No a co mám udělat s těma třema, abych se dostal na 4? No, když je to menší číslo, tak je musím ubrat, poškrtat, vidíte? No a my tady, když jsme ubírali, nedáváme plus, ale minus 7, minus 3 rovná se 4. Tak dvě ukázky, zvládnete to, tak já si myslím, že ano, tak se do toho puste, přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. To bylo jednoduché, nebo ne? Tak si porovnáme ta řešení. 5, co uděláme se třema, abych se dostal na 8? Přidám 5 plus 3 rovná se 8. 4, co jste dali? Ano, plus 1 rovná se 5, 0. Abych se dostal na 6, tak pomocí 6. Takže zase plus 0, plus 6 rovná se. Samý, samý e, plus v prvním sloupečku. Tady to vypadá jak? Aha, takže 7 minus 2 rovná se 5. Sem jste zařadili také minus, protože 8 minus 1 rovná se 7 a zde Zase mínus. No, tak snad to tady není všechno plus nebo mínus, tak uvidíme. Diktujte 5, mínus 4 rovná se 1, 4, mínus 1 rovná se 3, 7, plus 1 rovná se 8 a 8, Slyší mínus 8 rovná se 0. Tak řešení, jo, všechno zeleně, nedalo vám to moc práce. A jestli ano, no tak si zkuste vymyslet nějaké podobné příklady, ale pozor, aby to vyšlo, abyste tam opravdu mohli dát plus nebo mínus a ten výsledek byl dobře. Zkuste to.